čauky lidí a budu tady mluvit česky, protože to jedna moje faninka chtěla. No a některé slova budu prostě slovenský, protože některý nevím, no. No a jedeme robiť oblečení pro ty holky na internátu a dneska budeme robiť, toto je vlastně part 1 dělání oblečení pro holky a teď budeme robiť pro ty dvě spolubydlíci, ktorí sú na druhém patře napravo. No, takže ty první, já jsem se rozhodla, že dám tento svetr, protože ten je moc hezký. Potom dáme buď tyhle, nebo kde jsou ty? Dobre, dáme jí tyhle džíny. Jop. Dáme na ponožky, které budou bílé. Jop. Teďkom boty. Boty, ty by mohly být takové, že něco takové. Jen. No a tyhle můžu být. Jako nějakou řetízku, nebo jak se to říká po česky, prostě náhrdelník. Jop, to bude tenhle nec, tomu nehodí moc. Hele, může být tohle. Nebo, no tohle nechám, jo. To se mi k tomu hodí. Mi to líbí. Teďkom nármek nebo hodinky to nedám. Možno tyhle ne. Prostě to nedám a nějakou kabelku, kterou dám tuhle, ne. Já možno tuhle, nebo potom tady jsou i jiné, jako. Ale prostě hledám nějakou takovou, tahle, ale nebo tahle. Dobre, dobře, já vemu tohle. Nějaký šál. Či jak to Češi říkají. No, šál nebudu dávat, ani sluchatka, protože se to k tomu vůbec nehodí. Možná tak tenhle, jo, tenhle. No a toto je první outfit. A jako druhý outfit uděláme ty druhé, která už nebude mít svetr, ale bude mít nějaké triko. A to triko bude tohle, nebo tohle. Jo, potom bude mít nějaký kabát, jo, jako bundu. Prostě. Nějakou bílou by som k tomu dala, jo. Jako tohle. A hledáme nějakou. Tohle ne, to je krátký. Můžeme tady mrknout, ne? Jo, tady. Něco takového, ale prostě bílý. Nenašla jsem to, tak změním celý outfit a jedu na kalhoty. Kalhoty nebo džíny dáme modrý nebo hnědý nebo bílý prostě, no. Tady ne. Tyhle k tomu tak pasuje, ale je to také divné. Chodím na tyhle, co jsme dali tam ty, ale to vyzerá. Tak. Musíme se i s nějakými věcmi změřit, no. Zmířit. To plete, asi zaberu tyhle dlouhý a něco najdeme. Našla jsem tyhle, jako tyhle jsou v pohodě úplně, myslím. Jo. Jedeme na nějaký kabát. Tenhle ne. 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 Ok, tenhle je v pohodě. Tohle nebo žádný. Asi tenhle.
Nebo ja tenhle. No ty džíny by som změnila na jiné barvy, jako žádné tak by tu nevidím. Nebo necháme tyto bílé a jdeme na ponožky. No, ty dáme bílý. Ok. A teď nějaké tenisky, nějaké boty tam dáme. Jaké boty dáme? Tyhle. Ty, co jsem dala předtím, tyhle, které to byly. Nebo co? Kde jsou teď? Jako já nevím je najít. Dám tyhle. Ok. Teďko nějaká žitíska nebo tak. Ne. No. Ok, žitíska bude buď tato, jo. To budeme jako s tou spolu bydlící, že to budu besties. Teďko hodinky. To nevím, co bude mít, když má ten kouč, ale dobré. Dobře, teďko kabelku. To by som dala tuhle. Tahle se k tomu úplně sedne k tomu. Jop, šál nedám asi. Tam ani nesedne to tam. Jop, a teďkom rukavy. Co nedáváme? A jako proč to je? Já si to musím no dobře, mám to. Teďkom. No tohle je prostě celý part 1 tvoření oblečení pro holky z internátu. A dejte like pro part 2.